Opět z dílny autorské dvojice Svěrák Uhlíř. No, abych vám řekla, proč vlastně my vám zpíváme to, co pro ty školky. Tak někteří z rodičů si myslím, že třeba ani neví, co pořádně se sborem děláme, neboť jsme vystupovali pouze na velkém koncertě na Vánoce. No a pro školky, kam vy, pracující, dopoledne nejdete, že, když jste v práci. Takže to je taková malá ukázka toho, že opravdu něco děláme ve sboru.